Dobrý den, v tomto videu by se nám chtěl ukázat, jak zašifrovat systémový disk pomocí programu VeraCrypt. V programu VeraCrypt si pro zašifrování systémového disku zvolíme vytvořit svazek, vybereme poslední možnost zašifrovat celý diskový oddíl nebo systémový disk, potvrdíme, vybereme možnost normální, zašifrovat systémový diskový oddíl z Windows a zde vybereme podle toho, kolik máme na jednom disku nainstalovaného operačního systému. Pokud máme pouze jeden operační systém, což je i můj případ, pouze Windows, vybereme první možnost, obyčejný zavaděč. Pokud bychom měli nainstalovanou více operačních systémů, jako například více verzí Windows nebo Windows a Linux a podobně, zvolíme druhý typ zavaděče. Zde si vybereme šifrovací a hashovací algoritmy, máme různé možnosti, jejich kombinace, případně můžeme otestovat výkon a porovnat, který šifrovací algoritmus je jak rychlý, s tím, že AES bude vždy rychlejší, hlavně proto, že většina dnešních procesorů podporuje hardwarovou akceleraci. Dáme další, napíšeme heslo. Heslo potvrdíme. Souborové klíče zde využít nemůžeme, protože se toto všechno zadává ještě před nabootováním operačního systému. Můžeme ale si zvolit PIM, který bychom případně zadávali v dalším kroku. Dáme další, upozornění, že heslo je příliš jednoduché. Pohybem myši v okně vygenerujeme dostatek náhody. Můžeme to naplnit celé, nemusíme. Samozřejmě je doporučeno naplnit celé vzhledem k bezpečnosti. Až budeme mít naplněno, klikneme na další. Zde se můžeme podívat, jaká nám byla vytvořena lavička, jaký nám byl vytvořen klíč. Dáme další. Nyní budeme vytvářet záchranný disk, pokud by se nám třeba poškodil zavaděč VeraCryptu. Zde máme cestu, kde vlastně bude ten záchranný disk vytvořen. Dáme další. Nyní, když se podíváme do dokumentů, se nás zde vytvořil zipový soubor a když já nyní vložím, respektive ve VirtualBoxu povolím USB disk, tak mám prázdný USB disk, na který vlastně rozbalím tam ten soubor. Vidíme, že je prázdný, takže jdu do dokumentů, dám extrahovat vše, vyberu cíl, kde se to bude extrahovat, takže tento počítač, USB disk a přímo do něj to extrahuju. Extrahovat, obsah té složky se mi rozbalí na disk. Nyní se mi to zobrazilo, můžeme se podívat, že tam je opravdu soubory ohledně bootování, ohledně VeraCryptu a podobně. To můžeme pozavírat. Nyní vlastně se ověří, takže s tiskem další se nám ověří, že opravdu byl úspěšně vytvořen. Nyní je i vyjmeme, odpojíme flash disk. A pokračujeme dál. Čistící režim je o tom, že pokud máme již nějakou dobu používaný systém a my jej zašifrujeme, tak někdo by byl schopný hlavně na plotnových discích obnovit předchozí data.
byl by schopný přečíst vlastně předcházející stav těch ploten a tím pádem bychom měli potenciální bezpečnostní riziko. Čistící režim nám zajistí, že disk bude několikrát přepsán náhodnými daty, takže i kdyby někdo dokázal obnovit předchozí stav, tak vlastně disky uvidí náhodná data. Doporučuji to hlavně u nějakou dobu u využívaných systémových disků. U nových možná by jsem zvolil ten jednostopý. Vzhledem k tomu, že toto je jenom prezentace, tak kvůli rychlosti dám žádný čistící režim. Nyní proběhne otestování. Klikneme na tlačítko test. Tady nás upozorňuje, že vlastně vzhledem k povaze počítačů se to všechno zadává následně v angličtině. Zde jsou instrukce, pokud by test nějakým způsobem nedopadl. Potvrdíme, chceme restartovat. O testování není vlastně nic jiného, než že se na zkoušku udělá zavaděč. Při předbootování operačního systému nás to vyzve k zadání hesla, my jej zadáme a pokud bude všechno v pořádku a heslo bude přijato, systém nám nabootuje. Pokud by se cokoliv pokazilo, i kdyby nám to heslo nechtělo uznat, tak můžeme počítač resetovat, stisknout v této fázi, jak nyní vidíme na obrazovce, stisknout Escape. On nám nabootuje zpátky Windows a můžeme buď to celou akci přerušit, nebo upravit nějaké parametry. Takže nyní, když zadáme heslo, pokud jsme dávali PIM, tak zadáme PIM, jinak stiskneme Enter. Heslo se ověří, je vidět, že je v pořádku a začíná nám bootovat operační systém Windows. Po nabootování nám to zobrazí přihlašovací obrazovku pro uživatele. Klasicky se přihlásíme. A po přihlášení chvilku vydržíme, program VeraCrypt se nám znova spustí a budeme pokračovat dále v šifrování systémového disku. Tak, nyní nám naběhla plocha. Během chvilky se nám spustí program VeraCrypt. Ano, nám oznámilo, že to bylo úspěšné. Stále můžeme to pozdržet, vyskočit se operace. Nyní dáme zašifrovat. Opět instrukce, pokud by se, jak například zavádět záchranný CD, záchranný disk. Kdyby se něco pokazilo, dáme OK, můžeme si to vytisknout, respektive uložit na nějaký flash disk, dát si to mimo tento počítač. Protože pokud bychom to uložili na tento počítač a pak ho nemohli odemknout, tak nám to nebude k ničemu. Nyní to bude nějakou dobu trvat, protože se to musí zpracovat, než začne samotné šifrování. Takže já nyní pozastavím nahrávání a ozvu se, až bude umožněn další krok. Tak, nyní nám začalo samotné šifrování systémového disku, které potrvá podle programu odhadem 4 až 5 minut. Proto video opět zapauzuji a ozvu se, až bude šifrování téměř u konce. Takže šifrování systémového disku se nám blíží ke konci. Nyní ještě po dokončení program dospracuje
data a budeme následně vyzváni opět k resetování počítače a zadání hesla. Tentokrát už vše bude na ostro. Samozřejmě pokud bychom používali čistící režim, trvalo by to o něco déle a bylo by kdykoliv možné stisknout tlačítko pozdržet nebo zde tlačítko pauza, původně tam bylo, a mohli bychom například počítač i vypnout, odejít a třeba druhý den se k tomu vrátit. V hlavním menu, vlastně na té hlavní obrazce VeraCryptu bychom viděli poté, kolik procent je již zašifrováno. Nyní já video opět zapauzuju a zase začnu, až bude připraven další krok. Takže nyní nám to píše, že to bylo systémový disk byl úspěšně zašifrován. Potvrdíme, dáme dokončit. A nyní by měl být teda disk zašifrován. Pokud si otevřeme VeraCrypt, vidíme, že zde máme systémový oddíl 80 GB necelých, je to systémový disk. K automatickému restartování asi nedojde, takže pro zkoušku dáme restartovat. Restartujeme počítač a už ani nevyzkoušíme, spíš budeme muset spolíhat na to, že to proběhlo dobře a že vlastně si pamatujeme správné heslo. Ano, heslo je správné a začíná nám bootování operačního systému. Ano, takže vidíme, že opravdu zašifrování všechno bylo v pořádku. Můžeme se přihlásit do svého uživatelského účtu a systém používat tak, jak jsme zvyklí. Samozřejmě je vždy doporučeno před šifrováním si veškerá důležitá data zálohovat, protože jsou to jenom stroje, kdyby například došlo k výpadku napájení, tak to může skončit v nějaké mezifázi, ze které nebude možnost to opravit, obnovit, pokračovat. Nebo mít záložní zdroj pro stolní počítač, ale i ten nám může selhat. Všechno je to jenom technika, takže vždy je dobré mít zálohy. Pokud bychom chtěli pak disk dešifrovat, tak zde si vybereme ten systémový disk. Pravým tlačítkem můžeme samozřejmě změnit heslo, ale nebo zde dáme dešifrovat trvale. Ono se nás to zeptá, potvrdíme. Ano, upozorní nás to, že na to budou zapsána nezašifrovaná data. Takže jestli chceme opravdu ten disk dešifrovat, potvrdíme. A nyní zde nám běží dešifrování. Až toto bude zase po těch zhruba 4-5 minutách dokončené, ozvu se. Takže dešifrování systémového disku nám právě skončilo. Program zase dokončí úkony a
Po dokončení se zase ozvu. Takže program dospracoval poslední věci. Nyní nám oznamuje, že teda byl disk dešifrován. Potvrdíme, chce to po nás restartování počítače. Během restartování a při bootování by již nemělo být vyžadováno žádné heslo k odemčení disku. Zda tomu tak je, již víme nyní. Vidíme, že nám tam běhá kolečko. Ano, naskakuje nám tam už úvodní obrazovka pro přihlášení systémového uživatele. Po zadání hesla nám naběhne plocha a nyní máme počítač dešifrovaný, můžeme se normálně jej spouštět, nepotřebujeme žádné heslo. Toto je k tomu videu všechno. Děkuji.